Takže dobrý den, dámy a pánové, a dneska si tu zahrajeme Brawl Stars. A dejte odběr, like a zvoneček, ať vám přijde upozornění. A získal jsem Max a budu dělat na svého oblíbeného brawlera Crowa. Jo. A teďka už budu mít rank 20 a tady už mám 3 tady. Strašně bych chtěl tady toto. A my hráme Edgara a budeme si asi, ale zkusíme dneska dát rank 20, jo? Zkusíme dát dneska rank 20 a dáme si solo a dáme play. Tak pojď. Bude tu někdo? Jako mega dobrý? Jo, bude to hodně lidí mega dobrý. Tak pojď. S těma sluchátkama je to nejlepší. Já mám sluchátka a prostě to je mega epický. Tady se někdo jmenoval Chleba. Chleba. Ne, tady je druhý. Edgar. Ne. Kam zdrám. Ne, já tam jdu. Hehe. Kámo, on jde pořád za mnou. Ho zabiju. No, karma, kámo. Akron. Tak pojď. Kámo, bude... Ne, tam nejdu, za ním ne, to si to. Jsem hodně velký štěstí, on po mě... Kde? Já normálně... Ne, kámo, ta šelina je mega dobrá. Kámo! Ne. Kámo! Mám play again, protože play again je nejlepší, protože potom dostanete víc pohárku. Kámo, tak pojď, hej. Tak schválně, jsem na třetím místě, tak schválně, jestli budu fakt na třetím místě. A co když se nechám chcipnout? Leon už tu není. Hej, ještě, že tu ten Leon už není. Backline. Ne, zatím nejdu. Tady nás pereujem. On jde tady. Kámo! Zkouším asi za ním. Zabil jsem ho. Ne, tady je další. Ne. Máte tudis. Takže zkusíme dát toto. Ale akorát, že vůbec to nedáme. Ještě 30 pohárků a bude mít rank 20. 30 pohárků a bude mít rank 20. 3krát musíme vyhrát. Shutdown. A budeme mít rank 20. To je epický. Já to mám furt největší. Tam nejdu, ne. Kamo. Ne! Kamo. Nevím. Takže... Kamo. Já to chcem vyhrát. Kámo, já to chcem vyhrát a ne prohrát.
Halo? Natřítej se a to D-L-E-J. I had to do this. Girl crying. Ne, tady! El primo! Kamo, on mě... Já štěpnu! Hej, já jsem měl tam zrovna ultinu. Kámo, já jsem měl ultinu zrovna! Kámo, dáme play again. Kámo. To si... Tak schválně, jestli budeme na prvním místě. Ale to bych jsem chtěl. Kam pojď sem. Kámo, kam pojď sem. Já tě zabiju. Yes. Ale to jsem přesně udělal. Tady je ten leon. Kámo, kde? Kámo. Čtvrtý místo, hej. Kam dáme play again, protože play again je nejlepší. Tak pojď, kámo. Tak pojď, kámo. Do this. Tak pojď. Ne, tady je druhý leon. Kámo, můžeš žít, prosím, jinam. Kámo, to jsi bral, kámo. Já jsem mu stejně zabil, aha. Kámo, tady je ten novej. Tam je ten novej Brawler. Pomoc. Ne, kámo, já jsem chcipnul. Kámo. My jsme dostali -1. Ale zabavám. Na prst. Jak jako posíde pohár, kámo. Kámo, já chci kroua. Já chci strašně kroua. Sít. Ne, dám. Ne. Cry. Krot, můj nejoblíbenější, hej, event, Knot, kámo. Posvít. Kámo, jak to, že jsem chcípl? Kamo, schválně. Kamo, dělej. Zabij. Kamo, proč se No, konečně. A jak se viděl zakrouvat tu ultinu? Uspít. Kámo. Jak chci vidět tu? Kámo, já jsem už cípl. To je fakt nejhorší na světě, hej. No a cože máš ultinu, kámo? Vyhrál jsem, kámo. Tak tohle pro dnešní video se všechno.